Festivalem ožilo nejen divadlo Drak, ale I jeho okolí a nejmenší návštěvníci si program v plné síle užívali. I Open Air nabídl řadu velmi atraktivních představení, workshopů a podobně. Děti si mohly například zblízka prohlédnout I loutky. I dětská představení ve stanech sledovali se zaujetím. Vy jste byli teď tady v tom stanu a co se tam odehrávalo? Byli tam bystrozraký, dlouhý a široký a furt se tam schovávala taková tanečnice. A líbila se ti ta pohádka? Jo, mi se líbila ta tanečnice. V Žižkových sadech byly k vidění I živí hadi a ty hravější děti se mohly přímo pod širým nebem učit třeba žonglovat. Takže my tady máme žonglování a to znamená všechny možné alternativy, co se žonglování týká, ať už to jsou klasické míčky, které všichni znají, nebo pojky, diabola, flowersticky, talíře, ty jsou mezi dětma hodně oblíbený, protože jako jsou z toho úplně, že se jim točí talíř překvapený. A jinak jako záleží, co chtějí, no. Co si chtějí vyzkoušet, to jim rádi ukážem. No. Každý si našel svému srdci to blízké a pokud zrovna nebyla už nálada na umění, tak se dalo dobře občerstvit u stánků, které nabízely velmi netradiční laskominy.